Čau, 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 zdraví vás Rojsmejky při dnešním dílu dalšího singleplayer Let's Playe aka modplay. A my se dneska vydáme někam něco dělat. Já jsem se mi natěšil cobblestone, jak je vidět, mám race minimapu a ještě něco si ukážeme, něco naprosto epického, co jsem si taky dal, už podle sekirky toho, že běžím ke stromu, víte, dělal to Minecrafták, takže si to dám i já. Je to trikapitátor. Ej, nestřílej po mně. A tento trikapitátor se opravdu tady hodí a je to taková pro mě trošičku úleva. Počkej, ty jsi jako nesmrtelný. Co to je? Co to znamená? Cože? Co? Teď jsem to trošku... To je nějaká blbost, ne? On je nesmrtelný. Chápete to, lidi? A už je mrtvej? To je jako, že tomu ten Stonesword nedával damage, nebo? Nebo asi jsem se... No, to je jedno. Takže... Já jsem si načetl ten cobblestone, tak jsem pozabíjel pár zombíků. Pozabíjel jsem pár kraviček, ještě jich pár zabijem. Kraviček není nikdy dost. Co je? Aha, vy jdete po tom Endermanovi, dobře, vy jste za frajeři, jste zabili. Tak já to tady mezi tím vyčoru. A, level 5, nice. Takže my se jdeme podívat za tím borcem nahoru. Opa. A ty to tu máš složitý. Doma, kdyby někdo chtěli napadnout nějaká jiná vesnice, tak se tam ani nedostanu. K němu. Tady se je ten Enderman, co hoši. Dobrý den, pane. O, to jsem ale postoupil. Mám 125 gold coinů, to je dobrý, to je dobrý, a to, že jsem zobil asi dva skeletony a tři pavouky. Tak. Koukneme se, kolik stojí diamantová ta pikexa a po... Hele, chlape, to bychom se nerozuměli vůbec. Tak, a vidíte, tak viděli jste, hele, pěkně. Viděli jste teďka, jak teďka tady spadla taková věcička malá, tak to byl coin, který můžete brát. Já si dovolím zde vykrást ty knihovny. Protože se mi nelíbí, jak to je za první nesouměrný a za druhý pak na enchant. Au, já se musím podrbat. Pardon. Tak. Opa. A, dáme si to, rozbijem to. Jak tady tu epizodu natáčím hnedka potom, takže pokud jste mi napsali, dej si tam trikapitátor, nebo dej si tam race minimapu, tak to nevím, jo, nebo nestihnu to zaregistrovat. 36, kolik to bylo? 1, 2, 3, 4, 5, 6 × 2 je 12. Takže 12 knihoven, to je dost. Když si to vezmete, tak je to 3, 3, 3 a 3, takže by to by mělo akorát stačit na 30. level enchantingu, takže o to už se starat nemusíme. A oni s tím nemají problém, na rozdíl od Millenaria módu, který se teda jako epicky seká. Mně docela hodně, takže... Ten opravdu mi nepište, si tam dám. Hoj, dobrý den, paní Kravičko. Takže tak, takže využiju i na tady ty věcičky. Ty bys to mohl mít kovadlinu, co? Od 1.4. Ono se to už nezměnilo, jak to... To je epická kovadlina, chlape, ale... Ovšem, to si zabil. Počkej, takže se kouknem. Diamond Spade. Pick Sword. Next. Diamond Pickaxe. 2484. Tak to je šílený. No. Tak uvidím. Já myslím, že ono, jakmile pak budu mít větší reputaci u nich a budu nějak ten král, tak budu moc pak prodávat, nejenom nakupovat, nebo něco v tom smyslu. Pokud jste mi už to říkali v minulém epizodě, tak ještě nevím, takže se na mě nezlobte. Takže máme luk, to je parádička. A já si sem jdu udělat schody. Tak. Dobře, mě to rozptiluje. Až ve mně to. Tak. Děkuji. A do příští udělu bych si tu mohl potom dát i nějak dost, nebo nějaký normální množství dřeva si natěžit, abych potom mohl dát tomu královi nějaký to dřevíčko. A tak. Takže, čekaj, stačíme tam tohle, vezmu si šipov. Vystřelíme ty, dáme osmahnout tady šunčičku a z cobblestone tam uděláme schody. Nevím, kolik toho bude potřeba.
8, no, co je s tou myší? Tak ještě uděláme víc. Tak, jo. Já se bohužel musím posunout. Dobrý, tak. Či radši to budu brát takhle, ať něco nezačnu pokládat. Ou, oh. Tak, dáme sem kobl. Hop. Mhm, to jsem celý život chtěl udělat, přesně takhle, děkuji. Tak, děkuji. Tak. Mohli bychom sem dát takhle kobl. Takhle. A navedem to až sem. Tak, to je vynikající, takhle se mi to líbí. Tak, doufám, že to bude dost, ale když jsem vyčutal 31 hlíny, tak logicky to nemůže být víc cobblestone, že jo. To je prostě logika, že jo, nade vše. Dělám si srandu. Takže, tam toto hraje pěkně hudba. A já udělám po obvodu, dám hollow bloky. A tady dám pryč tu. Hlínu. A pak se uvidí. Tak. Asi tam dám dřevo, teoreticky bych mohl, že jo. Že ano. Tak. Dřevo. A dřevo. Op. Tak. To se mi líbí. Takhle to necháme. Jak jinak bych to taky chtěl mít. Tak. Jo. Chtěl jsem udělat ty halbloky. Tyve, já tu židli nemám rád. Tak, 18, to bude málo, ale tak budiš. A... Tak. Tak ještě víc, tak, ještě víc. Tak. to je dobrý. Tak jo, uděláme si k tomu nějakej, tady bych to mohl zarovnat, uděláme si k tomu nějakej oběd. Počkej, to si to dojím melounama. Tak, když jsem vyčoroval, jestli si pamatujete v minulém díle, tak jsem trošičku čoroval. Nechám si dva, alespoň, abych to pak mohl rozšířit, uděláme si farmičku určitě. Tak jsem nám torče. A sakra. Neřvi, prosím. Prosím, neřvi. Nezal jsem. Neřvi, prosím. A, že ten neřve. Určitě mě neslyší. Tak. Takhle. No, to je dobrý. No, nelaguj. Nedovolil jsem ti to. Ne. Dva, tři, jeden jedinej halblok. Do řiti. A jak uděláme ještě jeden halblok a musíme jich udělat čest, mně se to nelíbí. Víte co, uděláme to takhle. Vidět je tu víc prostoru pro chůzi. Tak. A tak. No. Tak. Tady to necháme teda jenom takhle. A ty vás tady cercám jenom s takovýma blbostma. No, musíme dneska jít dělat jiný věci. Musíme, nevím co, ale ještě to vymyslím, co budeme dělat. Tak, hop. Tak, tato je... Tato cesta je velice epická. Tak, my se půjdeme podívat asi tamhle, možná. A nebo bychom mohli jít, ne, na dřevo, to pak půjdu sám, je off screen, nebo mimo kameru. Mohli bychom něco jít potěžit, takže půjdeme někde něco najít, no, o, dobrý vybavení. Půjdeme se kouknout do tady toho nehrozného biomu, třeba najdeme i něco, nějakou vesničku. Dobrý den. Tak, si půjčím vajíčka, protože já docela mám rád ty koláče, ty se
jak teďka udělali dýňový koláče. Ne, že bych je měl hrát ve skutečnosti, ale že to je dobrá věcička, jak přidali, takže teďka docela preferuju dýňový koláče na místo zabíjení a kanibalizace. No, ono to není kanibalizace, ono je takový prostě masakr řeznictví kraviček, že jo. Tak, takže, protože dýňový koláč je jeden z mála těch přírodnin v Minecraftu, jako přírodních jídel, dává docela dost hladu, nebo nepřidává hlad, ubírá hlad, takhle, to je lepší. Hele, sugar cane, tam bychom si mohli vzít. Ten se zjde potom na ty. Tyhle, tady jsou vygenerovaně prostě epický stromy. Pojď sem, pojď k tatínkovi. Tak. Pak to chci ještě tu dýně, ale to si to rovnou uděláme koláč, až přijdem domů, protože tam je dýně. Ale já vlastně potřebuji dělat semínka. Koukneme tady na to. Trošku to prohlídneme. Tady bříza. Hele, tak dobrý, tak nebudeme muset nic to. Stačí jedna, protože z jedný jsou čtyři, že jo? Tak, jinak jsem sem chtěl dát crafting table, nebo jsem sem chtěl dát. Jsou slepičky. Aha, ono se stmívá. Jinak, nebo jsem si sem chtěl dát equivalent exchange, nebo jsem si chtěl se dát ICčko a red power. Já to red power jsem sem chtěl, aby to bylo trošku technický, a red power je technický ve smyslu. Já jsem se neudělal bod. Je technický ve smyslu. Pardon, musel jsem udělat trošičku střih, protože jsem přišel v tatínek. A zase řve, prosím, neřvi. No to je, oni neřvou, oni mluví nahlas, to mě strašně deptá. Prosím. Hele, ovečky, hello! Dej vlnu, dej vlnu, dej vlnu, dej vlnu. A ne. Dej vlnu, dej vlnu. Tak. Tyjo, to jsme se pěkně nazásobili a vrátíme se zpátky domů. Já jsem si tam zapomenul udělat bod, to je první, co udělám. Jestli na to nezapomenu. Hop. To je výborný, jako. Jediný čtyři díry v celé mý cestě, já se do nich trefím. Jako normální, že jo, normálka. Když to nenajdu, jako úplně normální. Zabijeme pár zombíků, možná ne, protože. A já! Podělej! Tak, hele, další luk. Dobrý. Proč ne? Spojíme. Sníme. Výborně. Steak. Nese. Nese. Ne, nepadej. Dobrý den, pane Creeper. Ne, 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 ne! Ah! Dammit. Hele, železo. Dám si pro železo. Jedno, to je velice výtečná nabídka, děkuji moc. Ne, hnusný zvuky. Počkej, takže tady udělám si bodísek, nebo ne, kašlu na to. Či budu potřebovat nějaký vstup do něčeho. A nebo jo, já asi sem ten bod udělám. Teda až po mně nepůjde tamhle ten který. Ale, co to bylo? Takový moonwalk. Proč jste tebe spadl? Vy jsi mrtvej. Děkuji. Tak. Ty mince jako nemám v inventáři, ty se mi přičítají. Čekaj, jestli sem dáme. A dede. Jeskyně. Dáme si to trošičku tmavší modrou třeba. Jo, to je hezký. Tak, jeskyně, výborně. A já. Jak to z něho spadlo, ne? Ty jo. Jsem dostal, myslím, že za tu sekeru, že dostanu dva, nevím. Nažer se, nažer se. Opět jsem v říti, nemám meč. A, tamhle už, onem rychle. Rychlostí světla. Nejas. Hele, zombie vesničan. Ahoj, prodáš mi něco? Ne, nejsmě. To bylo blbost, myslím, že mi něco prodá. Tohle jste mě zastřelí. Hele, jsem zase. Ne, ou, hezky. Zabho, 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 zabho. Au, ne mě, jeho. Semínka. To je nějaký upravený ten z raid toho. Ne raid, raid.
Shit. Kdyby tam nebyl trikapitátor, tak už bych se docela naštval. Schovat se, schovat se, schovat se. Tak. Uděláme si dýňový koláč. Takhle se dělá. Ne, špatně. Beru zpět. Pumpkin, egg und sugar. A pumpkin pie. Nice. Tak schováme to. Vlnu si vezmu rovnou. Tohle se to dám osmahnout. To teda jako úplně nepotřebuju. Ale snowbally. Děkuji. A máme i nějaký ten koláč. A děláme si postýlku. Doufám, že se budu moc vyspat, i když postel není nutná, ale co to dělám? Hrabe mi. No nic. Tak, jej, polívka. Postýlka, koukám, že mám ledr. Děláme si chestplate, no to nemám určitě, nevím, nebo jednu. Tak dáme kalhoty ne. Dáme si boty do roboty. Nebo helmu by se mohl. Helmu ne, čepice nemám rád. Tak si udělám boty. Tak. A mám boty. Nice. Já si nejdřív udělám ještě nějaký věcičky, pak si sem hodím bot, na to nesmím zapomenout. Ještě tak mi to připomeňte, jo. Já mám dost koblu, jo. No tak si udělám krumbáč, no, co se dá dělat. Tak. Krumpáč. Proč si dělám krumpáč, prosím, od zopakování? Chci sekeru. Tak, a teď chci udělat tedy jaksi ještě jeden kobl. Ten kobl zmizel, to byl skoro. Ne, to nebyl skoro, to byl staka čtvrt, to byl pryč, takže no, příštího dílu ještě nějaký natěžím. Já ho těžím tamhle. Zatím, jak jsme tam těžili v minulém díle. Takže tam těžím. Já furt zapomínám, že tady ten crafting table není tak pro, takže to s ním vypadává. Tak, jenom se podívat, jak jsme na tom s reputací. Ne, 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 nebouchej! Sakra! Schypni, chcípni, chcípni, schoř a ochrni. Tak by řekl Minecrafták, nebudu se opičit, že vy jste... Ne, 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 nebouchej, bouchni, nebouchni, ty vole, ono mu to nic nedává, tomu dává no damage, nebo já nevím, co to dělá. Ono mu to fakt nedává žádný damage, jako já do něj bouchnu kolikrát, ono se mu nic nestane. Tady to by mu ubralo víc, ty. To je nějaký fail zase nějakýho módu. Mně se to nelíbí. Co? What? Ach jo, to budou zase lagy. Tukejte, jo. A, tak jo. On možná upravuje ten damage, který můžu dát, nevím, ještě se na to kouknu. Dobrý den, pane. Jak je, pane? Tak jo, no. Nechce se mi spát doma. Rest in room, resting, ráda. Jo, tak. Kouknem se k tomu kapitánovi. Nebo k tomu láci, nevím. Počkej, začal jsem na 35, to je 40. No, tak ještě chviličku tomu dám, pak už to utnu a uvidíme se. A, už to docela jede. Hodně. 325, fix the gold. Nemám 64, dobře, tak ne. Tak sorry bro, že jsem to zkusil. Tak, jdeme zase pryč. Bye. Hele, tady je vlna. Tyjo, já jsem tady mohl rozkrást ovlnu, já jsem tam na třeba kobl. Přesto ani nevšimli, já tyjo. Jako už jsem takhle byl neslušný, když jsem si vzal jejich bible, ale... Dobrý no, dejme tomu. Už jsem si udělal postýlku. Ale... Hezky. Ten si pak vezmu, jestli najdu nějaký disk někdy. Au. Dobrý den, pane. Už něco zakoupit za 325 goldíků. Pickaxe drahá, iron sword. Iron sword bychom si mohli koupit. Koupíme si iron sword. Ne, sword samozřejmě. Já jsem se chtěl podívat nahoru, ale furt jsem tam ještě nešel, co? Tak se tam jdem podívat a pak už tu epizodičku končíme a uvidíme se při dalším díle, samozřejmě, jak jinak. A jedu.
To už je taková tma venku, jo. Pfff, já jsem ještě nic začal natáčet, říkám, světlo je dobrý. To už je tma, to já ještě musím někam jít, co? To je teprve 5 hodin, to je super. No nic. A to epizodičku možná vidíte až v pondělí, vlastně, když se nad tím tak zamyslím, teď je pátek. Hezky, zabitý. Tak co tu máte? Máte tu něco epického? Máte tu mosy cobblestone, ten není epický. Co víc epického? A, žebřík? Ty, ten nový zvuk, to je úplně ty kráso. Dobrý den, pane. Oh, hezky, tady vidíte i podčangy. Tak to jo, to je jiná. A on tu zavřu. Aha, tak nic. Myslím, že tady teďka dávat ty. Trapdory se dají dávat ze spoda. Ty, ale to je fakt epický, jako. Vynikající. Vidím odsud na... ne, nevidí, hele, jako oni se za to postaví a nevidí odsud na druhou stranu. Takže kdybych tam postavil armádu, tak oni o tom ani neví na druhé straně. Že jo, blbečci. Přiznej se. Radši zdrhnul, vidíte to, jak zdrhnul. Vidíte, jeho prásknout šéfově, úplně on, ne. Já mám dost dneska, pardon, já... On je pátek, však to znáte, kdo chodí do školy. Tak. No, takže mi to pro dnešní epizodu už utnem, doufám, že jste se jí užili. Já si budu snažit nazbírat nějaký to dřevo, než bude další díl. A aby jsme si mohli udělat nějaký to reputaci u něho, toho týpka. A vymyslím nějaký další mod, nebo ho vymyslete ty. Vy. Ty ho taky můžeš vymyslet, nebo ty a tamhle ten a... Aha, Iron Ingot, jsem hustej prostě. Tak. Takhle ten se ještě schovám na potom. A já se s vám loučím. Doufám, že se budete těšit na další epizodu. Ahoj!